Přátelé, zdravím vás u dalšího kytaristického videa. Dneska je tady se mnou Roman. Jako vždy, Roman Kraus, těší mě. Roman má svoji značku Coffee Audio, vyrábí kytarový boxy a kytary a možná i zesilovače. A dneska, jelikož Roman je velký fanoušek a badatel a má to prostě, má toho hodně. To nevím, ale... Prostě je to studnice, tak jsme si řekli, že otevřeme téma taková jako historie vlastně kytarových beden a těch jako komp a prostě bedny, jako kytarový bedny, jako co se to vlastně dělo v té historii až do dneška, jako proč jsme tam, kde jsme a tak. Tak pojďme na to. Tak jdeme na to. Tak kytarový bedny, no je to takový téma, někdo to řeší, někdo vůbec. Někdo vůbec, přesně ale tak. Ale myslím si, že je zajímavý se podívat do té historie vlastně odkud to jako vzniklo a kam to v podstatě dospělo, jo? Zná ty kořeny jako trošku. Rozumím. Já bych asi možná nejdřív začal tím, co to vlastně kytarová bedna je, k čemu vlastně slouží a vlastně pak se dostaneme k té historii. Jo, jako, takže kytarová bedna vlastně, odborně řečeno ozvučnice, tak vlastně slouží k tomu, aby jsme vlastně ten reprák umístili do nějaké vlastně místnosti nebo komory, která vlastně svojí velikostí, rozměrama, úhlama, materiálem a vlastně konstrukčním nějakým procesem je jakoby dolazením toho zvuku, toho výsledního repráku. To není jenom držák na reprák. Není to jenom držák na reprák, přesně tak. Můžete si to vyzkoušet sami doma, běžte do velký haly, zatleskejte si, uslyšíte, jak se tam roznáší vzduch a pak se zavřete do koupelny, zase je to jiný, máte tam kratší prostě ty ambience a tak dále. Takže vlastně kytarová bedna je vlastně ozvučnice, která vlastně dodává tomu repráku vlastně charakter a vlastně celkovej jakoby nějaký ten přednes toho zvuku. A tou ozvučnicí a tím druhem vlastně té kytarové bedny se dá vlastně doladit vlastně a naladit vlastně ten kytarový zvuk docela dost. Protože ne každý, můžeš vzít jeden reproduktor a dát do 10 různých beden a bude znít po každý jinak. Mm-hmm. A v tom je vlastně to kouzlo. No. Takže já jsem si vždycky myslel, že tím, že míří ven, že ten zvuk jde jenom ven. No, on se ti reprák hýbe dopředu a dozadu a on vlastně naráží i na ty stěny, takže ona vlastně jako i rezonuje, ta bedna. A je to vlastně podobný princip jako kytara, to taky prostě řešíš různý dřeva, někdo má javor, někdo má hagon a tak dále. A tím se vlastně dolazuješ ten tón. Všechno ovlivňuje všechno. Přesně tak. Takže vlastně kytarová bedna je jedna z nejdůležitějších věcí vlastně kytarového zvuku, za mě teda, ovlivňuje zvuk kytarovej podle mě až se 60-70%. Bedna plus reprák. Bedna plus reprák, samozřejmě. Bedna plus jinak reprák. Mimo jiné video o historii reproduktorů už máme venku, takže za to se můžete podívat na tomhle YouTube kanále, tady to někde vyběhne. Tak. No takže k té historii těch kytarových ozvučnic nebo těm reprobednám, tak zase vlastně jakoby průkopníkem tady té myšlenky bylo vlastně první vlastně firmy, co začaly vyrábět elektronkový zesilovače pro kytaristy, kterým vlastně už nestačily polulubový akustický nástroje, chtěli být víc slyšet, takže já bych třeba uvedl prostě stálicí a prostě totálním jakoby referencí je vlastně firma Fender. Jasně. Která přišla vlastně s prvníma kombama, byl to vlastně malej tweedovej vlastně Fender Blues, byly to ty Princeny a tak dále. Vlastně klasický kytarový kombo a vlastně první ozvučnice byla kombinovaný zesilovač elektronkovej vlastně s reproduktorem a jedna bedna, ve které bylo vlastně všechno. To se říká kombo, že to je kombinace dvou věcí. Přesně tak. Samozřejmě v té době ty technologie nebyly tak daleko, takže ty komba něco vážily, ty zesilovače něco vážily, ty transformátory byly teda menší, ale prostě hromada železa, měl si 20 kg zesilovači, teď si vzal nějaký 10-palcový repráček, třeba s Alnico reproduktorem, třeba od Jensenu, že jo, což Fender běžně používal, a tím si vlastně, tím Alnicem si snížil celkem váhu, ale nebylo to moc transportovatelný, takže vlastně začínaly vlastně takový pokusy, že se dělali první komba vlastně z překližek nebo vlastně ze dřev, které byly maximálně 10 cm tlustý. Takže to byla docela tenký stěny a jelikož ten reprák, když to poprvé uzavřeli, tak ten reprák si s tím neměl poradit, protože, jak jsem říkal, vlastně v té kategorii reproduktorů, tak ty Jenseny se hodně rozpadaly v těch basech a byly takový jako hodně uvolněný, měly hodně vejšek a neměly, ty basy neměly tak stabilní. Tak když se to zavřeli vlastně, tak se jim ten zvuk rozpadal,
tak i aby, za prvý, aby ušetřili váhu, tak vlastně otevřeli záda a zjistili ale, že když se otevřou ty záda, tak ten zvuk je mnohem víc jakoby transparentnější a je takový víc přítomný, takový, jakoby, já mu říkám, že takový 3D zvuk. Jo. No, což se samozřejmě všem jakoby jazzmenům nebo bluesmenům zalíbilo, protože najednou se slyšeli všude, ten reprák ztratil směrovost, jo, protože to je taky důležitá věc, že spousta reproduktorů má určitou fyzikální vlastnost, že jsou směrový takzvaně, že si můžete vyzkoušet, když se zahrajete vlastně na reproduktor, budete posouvat hlavu, tak se ten tón trošku jako mění. Jo, takže s tím to je taky jako další laborace. No a těma otevřenýma zádama vlastně, oni vlastně docílili toho, že snížili váhu, a zároveň vlastně ten zvuk byl jako všude přítomný, takže to byla vlastně taková první jakoby cesta, tady ty malinkatý komba, jednoreprákový někdy, pak později vlastně ty brownface nebo ty tweedový verze, vlastně Vibrolux a tady to měli už prostě jakoby dvoureprákový komba. No a samozřejmě zase náš oblíbenec Jimi Hendrix, jo, který prostě měl 100W zesilovače a prostě potřeboval na to živý hraní být úřvaný, protože ty PAčka nebyly vůbec silný, takže potřebovali hrát na spod. To je taky důležitý jako říct, že vlastně dřív to bylo hodně, že kapely jako kytaristi, vlastně jejich aparát byl v podstatě PAčko, že to se nezvučilo. To jako nebylo to, jenom pro ně, to bylo hlavně i pro ty přední masy, proto měli za sebou 4 zesilovače a 4 full stacky, jako. Napálení na max a prostě místo, spali to do lidí, no, aby to aspoň, za, aspoň kilometr, aby to slyšeli. Jo. To se mi líbilo. To je správňácký přístup. Kuba s Boron by mohl vyprávět. Takže vlastně Jimi Hendrix ten to vlastně odpálil, protože ten prostě, to byl blázen, ten byl hodně nahlas. A tak asi samozřejmě i jako 100W zesilovač potřeboval v podstatě reproduktory, který jako, aby se, že jo, když tam máš jeden, tehdy se dělali třeba 20W. Přesně tak. To neutáhl, že? To neutáhnul, by schořel, přesně tak. Takže ani aby rozložili ten výkon, vlastně tak se vzala 4-12 bedna, do toho se nadspala vlastně čtveřice těchto greenbacků v té době. A on to měl všechno zdvojený, že full stack, prostě jednu skosenou bednu, jednu rovnou. Práskl na to zesilovač, opal to na max, aby mu to kreslilo, protože v té době nebyly zkreslovačky. To byl jeden z důvodů, proč hrál na hlas, protože to chtěl mít zkreslený. Jasně, zkreslil se reprákama. Tak, takže vlastně kreslil reprákama a vybuzenýma transformátorama koncovýma. No. Takže to byl vlastně začátek, kdy se vlastně firma Marshall vlastně přišla s takovou tu první velkou bednou. Jo, to jsou ty 60. 70. leta prostě. No a vlastně když se budeme bavit o vlastně konstrukcích těch beden, tak vlastně záleželo na druhu, na stylu a na druhu muziky, který se hrál v té době, protože těch firm bylo opravdu mraky, zbouchávali to ze všeho možného. Já vím, že třeba firma Fender používala stabilně prostě Baltic Plywood, to je baltská překliška, březová, a ty přišli vlastně s březovou překliškou. Na to navázala firma Marshall, ty udělali to samý, ale zesílili stěny, protože už to byla velká bedna. Potřebovalo to mít nějaký jako samozřejmě i konstrukční parametry, aby to udrželo ty 4 reproduktory, protože 10 mm překliška nebo 1 cm překliška se prohejbá a vlastně není moc stabilní. Takže vlastně udělali 15 mm překliškový korpusy. No a Marshall byl ještě výrazný tím, že oni vlastně přišli s takovou revolucí, že vlastně oni začali naklápět vlastně ty čelní říká se tomu, ty čelní vlastně desky, které vlastně držely ty reproduktory. Celková konstrukce byla vlastně z 15 mm březové překlišky. Oni poprvé přišli taky s ozubama, měli takový malinký ozuby, dneška vlastně to používají. Vím, že jeden čas to nedělali. Ty spoje jako. Spoje vlastně celkového toho korpusu. Ale vlastně oni začali vlastně používat tady ty ozubové spoje. A ještě taková specialitka, vím, že Marshall používal a možná ještě používal jako zadní desku, používali MDF-ku, což vlastně jsou vlastně piliny slepený lepidlem. To je taková homogenní deska, taková trošku měkčí. A oni to vysvětlovali tím, že právě chtěli odlišit ten charakter od té březové překlišky, která je hodně jako úderná, taková, máš trošku takový, jako javor třeba u kytary, je hodně jako průrazný, podobná je bříza. No a ta MDF-ka vlastně to byla mix různých dřev, prostě jako jakoby, když to řeknu, hodně jemná dřevotříska, a ten zvuk jakoby trošku zjemnila. Mělo to samozřejmě vliv na spodní frekvence, protože ta zadní deska vlastně ovlivňuje a u Marshall Kord ovlivňovala vlastně to, jak vlastně se budou ty stojaté vlnění vlastně odrážet, jak moc se bude prohrejbat a jak moc ta bedna vlastně celkově bude rezonovat.
No, takže vlastně vznikly takzvané dvě první konstrukce, což jedna byla konstrukce beden vlastně vycházející z těch komp, což byla ten tenký materiál, polootevřený záda, přičemž ten zvuk vlastně polootevřený konstrukce tady tý, z těch tenkých materiálů je takzvaný prostě tweedový, trošku brown zvuk, prostě ten americký Fender zvuk, těch countrystů, těch různých prostě bluesmenů, jazzmenů, krásný vešky, parádní středy a trošku jakoby volný, uvolněnější takový jako rozpadlý basy. Jo, protože ty basy prostě v té oni je nepotřebovali, protože kytarový zvuk má být středový pro ně. No, ale s nástupem té rockovější, rock'n'rollovější hudby už ty basy tam hrály určitou roli. Proto se vlastně začal používat vlastně uzavřený ozvučnice. A jak jsem říkal, specialitkou bylo, že oni ještě vlastně naklápili vlastně čelní desku, což má zase svý samozřejmě výhody, protože když uzavřete deprák, který má vlastně máte vlastně ten plán té odzvučnice vlastně 90, máte všude 90 stupňový úhle, tak vlastně nejkritičtější jsou rohy, protože tam se ty basy potkávají a tam se to sčítá, odčítá a dělá to takový občas jako neduhy. Takže vlastně Marshall to vyřešil tím, že aby se jim ta bedna nerozpadávala a nebyly tam ty různý vrzání, skřípání a tak dále, tak naklopili tu desku. Rozbili tu pravidelnost těch... Přesně tak, rozbili tu pravidelnost těch vln, ale to původně to nevěděli, jo, že se to tím stane. Původně jenom chtěli nakoupit, aby jsme to slyšeli, přesně tak. A tím se zjistilo, že vlastně tady ty neduhy se celkem tím dají odrušit. Pak se experimentovalo s těma zadníma deskama a vlastně v pozdějších letech vlastně využívali i to, že doprostřed vlastně dávali trn, takzvaný, který rozepřel, on byl o kousíček delší, než měl být, takže oni se trošku rozepřeli ty desky oproti sobě. A vlastně fungovalo to tak, aby ta bedna co nejméně rezonovala. Furt má rezonovat, ale ne tolik, aby fungovala jako další dvě přídavné membrány, protože každý ten pohyb toho dřeva je vlastně ztráta toho výkonu té bedny, jo? Když to zjednoduším. Protože vlastně veškerá ta energie se přemění v pohybovou nebo v teplnou energii a my chceme ale, aby ten zvuk šel veškerý ven, aby jsme ho opravdu slyšeli. Takže není konstrukce jako konstrukce a Marshall to vyřešil celkem elegantně. To byla vlastně do dneška je to taková stálice, takový standard jakoby kytarového zvuku, protože vlastně do dneška vlastně v 1960 Ačko nebo Bčko bedny se vyrábí do dneška. Osazují se různýma reprákama, ať to jsou Selection Greenbacky nebo Vintage 30. Pořád to vlastně vyrábí a pořád je to jakoby hodně unikátní a lehce rozpoznatelný zvuk. No, k těm konstrukcím samozřejmě nebyl to jenom Fender, nebyl to jenom Marshall. Vox měl samozřejmě jiný přístup, ty používali, vím, že jedno období používali taky překližku, ale ne z borovice nebo z břízy, ale používali třešňovou překližku. A třešňová překližka zase, každý strom má trošku jiný vlákna, jinou hustotu vlastně, jinou hustotu toho dřeva, vlastně těch led a tak dále. Takže vlastně Vox byl celkem jako unifikovaný tím, že oni měli za prvý vylazený zesilovač, který měl dostatek vešek, byl mnohem víc uřvanější než ten Fender. Byl takový víc, jako, byl to něco mezi Marshallem a Fenderem, když to řeknu zvuk. A k tomu vlastně oni udělali trošku vyšší komba, protože když si porovnáš třeba Fender komba oproti Voxům, tak můžeš říct, že to voxácký je vlastně trošku jakoby na vejšku a je trošku uší. Jasně. A to je přesně ten jiný přístup, že oni zjistili, že vlastně výška té bedny nám posouvá to ono trošku do jiných frekvencí, než když je vlastně uší a to samý i šířka a hloubka. Prostě není to jenom o té litráži, protože někdo řekne, tak jsem si spočítal, že ta bedna má mít, já nevím, 60 litrů. Prostě, jo? No tak 60 litrů, tak to bude nějaký čtverec, udělám čtverec a hotovo. No ale až těch 60 litrů udělám víc jako na stojato, nebo na široko, nebo vohnu desku a tak dále, tak vším tímhle tím vlastně ovlivňuji to, jak se ty vlny vevnitř budou odrážet a kde a v jakých částech mi budou rezonovat nejvíc. No prostě se tím dá vlastně ladit tón. Je to ekvalizace toho výsledného zvuku. No, takže pak přišly firmy, takový byly tam různý pokusy, že se dělali třeba
jak Marshall už dělal ty lomený vlastně čelní stěny, takže se došlo pak do takových extrémů, že vlastně byly firmy, které třeba dělali skosení reproduktory naproti sobě pod 45 stupněma, kde vlastně ty reproduktory byly hodně směrový, kde vlastně ty vlny se potkaly a usměrnily to do prostředka, ale ten zvuk vlastně byl neuvěřitelně konkrétní a hrozně dynamický. Takže vlastně ta čelní deska se vlastně ohla, dva reproduktory proti sobě, a vlastně když byly ve fázi, tak ty vlny se potkaly a vlastně zvyšovaly tím vlastně jakoby SPL-ko, což je decibely, prostě výslednou hlasitost vlastně toho boxu. Takže bylo tam spousta experimentů. Vím, že firmy jako třeba Bogner nebo Friedman, tak používají dneska třeba na zadní stěnu různý typy vlastně vytlumení. Používá se buď to ovčí vlna, se používá, ta byla jedna z nejlepších, nebo různý syntetický vlastně tkaniny a tak dále, někdo tam dával koberce a tak dále. Mně osobně se to moc nelíbí, protože mně přijde, že to žere výšky a já ty výšky prostě tam potřebuju, protože si vždycky jakoby můžu ořezat buď to v mixu, nebo na zesilovači, nebo nějakým takovou kombinací krabiček, nebo i stylem hry. Takže já mám radši třeba zvuk, můj osobní, jakoby moje preference, a ta bedna zahraje všechno, i to hnusný, co se mi nelíbí, a já si to pak jako ořežu. Ale samozřejmě pro lidi typu, já nevím, pro firmy typu třeba Bogner, ty přesně věděli, co dělají. Vladili ke svým aparátům a tak. Přesně tak. No takže ten Bogner vlastně, to je pro mě takový docela zajímavý příběh, protože oni opravdu v těch bednách jdou docela hodně, nebo šli hodně daleko. Ta cerková konstrukce vlastně vycházela z klasického Marshallu, taky naklopená prostě čelní deska, taky vlastně 15 mm překližka z břízy, ale vlastně oni už nepoužívali MDF-ku na zadní stěny a používali vlastně taky ten prostřední trn, ale vlastně vytlumovali ty záda vlastně takovou vlnou, ovčí vlnou, a tím vlastně ubírali trošku takový ty skřívý vejšky, a který zase doháněli, ale tím, že si sami vlastně nechávali vyrábět vlastní reproduktory vlastně tónovaný nebo jakoby customizovaný V30 přímo do těch Bognerů. Já vím, že třeba oni dělají to, že oni si nechají vyrobit ty repráky a nechávají třeba 50 hodin zahořet. Jo. To je jako jejich specialita. Nebo veškerý dřevo, který vlastně nařežou na bedny, ta dávají na takový vibrační disky a nechávají je rozvibrovat, aby vlastně dostali tu muzikálnost, protože jak je dřevo vyschlý, jak je dřevo starý, nebo jak je dřevo spojený, má obrovský vliv na to, jak se vlastně celkový ty vlny vlastně přenášejí. Někdo tomu přikládá strašně malou váhu, že ježišmarja, to může být z čehokoliv, to tady zbouchám z nějaký skřínky a prostě to bude hrát. Ano, ono to bude hrát, ale Bogner věděl, co chce, po čem jde, jaký frekvence ho tam štvou, jaký zároveň potřebuje zvětšit a vlastně dá tím rozvibrováním toho dřeva nebo té překližky. Vím, že oni vlastně dosahovali jako hodně dobrý výsledku, proto jako dneska můžeme vlastně vidět Bogner bedny do spousty jakoby slavných kytaristů. I jako zesilovače, já si pamatuju, že když jsme se bavili třeba s tom Lousalovou a říkal, že já nevím, třeba dnešní Friedman, a říkal, hele, prostě třeba zesíky od Bognera, to je úplně jiná třída jako kvalitativní, jo. Jako stále Němčur bláznivý, jako šel hodně jako... Jde úplně jako až Andrej, jako na molekulu, super, jako, super. To je jako super, no. Takže vlastně ty principy těch ozvučnic vlastně se vyvíjely, jak říkám, nejdřív byla nějaká ta otevřená ozvučnice, zadní záda neexistovaly, pak se tam dali záda, ten zvuk se jakoby celkově trošku jako zavřel, ale zároveň byl víc jakoby definovaný, měl pevnější basy, což bylo samozřejmě prima pro rock'n'roll a pro rockový prostě věci. V pozdějších letech samozřejmě pro metal, proto vlastně dneska veškerý metalový kytaristi, jak ty nepotkáš s otevřenou bednou, pouze kdyby to měl třeba nějaký čistý kanál, nějaký clean nebo na crunch. To chce kombinovat hodně. Jako. Přesně tak. Takže jakoby polootevřená nebo otevřená ozvučnice a zavřená ozvučnice, takhle bych to vlastně rozdělil na ty dva základní typy. Jasně. Přičemž ta polootevřená ozvučnice vždycky byla z tenčího materiálu, protože jsme chtěli, aby co nejvíce jako rezonovala. A i to mělo ten charakter vlastně těch původních aparátů, na který jsme zase byli zvyklí, že to přesně se to nějak tak, chovalo. Přesně tak, no. Že pokud někdo chce vlastně ten jako původní zvuk, jako starý, tak no, jasně, no. Musí vlastně jít po těch... Je to tak, no. A vlastně pak vlastně přichází už na řadu vlastně z firmy Fender, vlastně odešlo pár inženýrů a založili si vlastně Mesa Boogie. Aha. Mesa Engineering.
A vlastně tím se dostáváme k tomu americkému zvuku, že vlastně Mesa vlastně s těma svýma zesilovačima, prvníma kombama, Mark 1, Mark 2, kultovní Mark 2, prostě úplně úžasný zesilovače, někdo je nemá rád, to je jedno, tak tomu vlastně začali přizpůsobovat vlastně bedny. No a přišli s takovou zajímavou vlastně myšlenkou, že na co budeme stavět v obrovskou bednu, která prostě bude těžká, bude mít 4 repráky, ale prostě pojďme najít nějakou firmu, která bude umět vyrobit reprák, který bude mít prostě 250 W. A narveme to do malé bedničky typu kombo prostě a zároveň, když to bude malá ozvučnice, nebude to mít nějakou litráž, tak to nebude mít zase takových basů, ale tak pojďme tomu pomoct nějakou novou technologií, že jo. A inspirovali se trošku v PAčkových technologiích a Wi-Fi, protože to je vlastně poprvé, kdy se vlastně použila konstrukce Thiele, který se říká Thiele, to je vlastně bedna, která má vlastně bas reflexy, lazený, má vlastně komory, říká se tomu ported cabinet, jakoby bas reflexový box. A to má vlastně takový 3 jakoby bas reflexy, pak možná můžeš ukázat fotku, jak to vlastně vypadá. A vlastně tam montovali nejdřív GBLka a pak vlastně Electrovoicy, který měli opravdu šílený výkon. Ty repráky byly těžký, jsou do dneška se vyrábějí, jsou skvělý. A ty repráky vlastně měly obrovský výkon a dokázali utáhnout tu šíleně nařvanou plexinu prostě. A vlastně do dneška třeba tady ty boxy používá kytarista, k jehož jméno jsem opět zapomněl. Joe Bonamassa. Tak ten je obrovský milovník těch reproduktorů Electrovoice a vím, že na Thiele hrál hrozně dlouho. No, dneska samozřejmě už je to jinak, dneska má za sebou 50 beden a 40 komp a 58 kytar, že už je to zase jinak, ale vím, že jakoby ten byl velký průkopník tady těch boxů. No a vlastně v malým balení si dostal vlastně velký zvuk. Staříš ho těma portama basovejma. Přesně tak, takže ta bedna vlastně basovala, měla dostatek středů, vlastně nekresl ten reprák při nízkých hlasitostech, až dizonal úplně na max prostě. Takže opravdu to byla taková jakoby zajímavá cesta. Ku podivu v dnešní době to trošku jakoby uhaslo, tady ten zájem o ty Thiele, ale musím říct, že pár lidí mi psalo, jestli bych jim Thiele nepostavil, no tady to, takže musím říct, že jakoby možná se to zase začne vracet a jsou tam takový ty přežitky, říká se, kytarový reprák nemá mít bass reflex, ten na to není stavený, to se utrhne, spálí se cívka, ten není na takhle hluboký frekvenci samozřejmě lazený. A to jsme u toho, že Thiele odstartoval éru portovaných beden. A vlastně ty výrobci to zkoušeli právě, vím, že s tím Randall s tím docela experimentoval, pak byly nějaký Gens Bands a ještě takový, měli 4 laufy dole, už si to nepamatuju ty firmu, ale myslím, že to byl Gens Bands, tak začali dělat vlastně velký bedny, který vlastně chtěli pootevřít, ale dopředu a zároveň jim dělali tubusy jako do basových bedn, jako bass reflexy. No a právě oni si s tím moc nelámali hlavu, prostě tam dali nějakou trubku, uřízli to, jenomže pak, když si změřil třeba ten rezonanční kmitočet té ozvučnice, tak si zjistil, že se někde dostáváš třeba na 35 Hz, což když vezmeš ten reprák, který má rezonanční kmitočet 75 Hz, tak mu to dostává, opravdu mu to dává jako kouř, jo. Takže prostě ta cívka vlastně přetlačuje obrovskou masu, plus jak tam dochází vlastně k tomu cancelování jakoby těch vln, jedna jde dopředu, jedna jde dozadu, oni když se potkají, tak se někdy jako, to funguje jako magnet, nebo jako vlastně jako péro, nebo jako že se přetlačují navzájem ty tlaky toho repráku a když máš špatně spočítaný bass reflex, tvým cílem bass reflexu je, aby ve stejný čas ti vyzářil tu akustickou vlnu zhruba ve stejným časovém úseku, jak z repráku, tak z bass reflexu a ten bass reflex tím, že mu to díl trvá, tak ta vlna vlastně dokáže podpořit to tak, jak je nalezený tou dílkou, tak dokáže vlastně podpořit nějaký to hlubší spektrum. Já třeba svý bedny ladím něco v okolo 90-100 Hz. Jsem právě chtěl říct, že to, vy tam máte vlastně tyhle porty tak, někde, viď? Přesně tak. U malých beden v podstatě. Že? Jo, máme třeba vlastně latéčko, vlastně, kde to používáme, kde vlastně ty porty máme úplně co nejkratší, aby právě, protože tou dílku vlastně natahu, vlastně tu rezonanční kmitoče celý tý ozvučnice, tak jsme udělali vlastně co nejkratší. A že nám to podporuje vlastně opravdu od 100 Hz do 250 Hz a opravdu ta bedna je masitá a dostává takový to, takový ty, to jak, tělo, jak jako říká král Miroslav.
No jo, takže tohle vlastně jsou, to jsou ty portované kabinety a odstartovala to MESA a okoukávali to samozřejmě v Británii, protože co se tam Američani hrajou, a se tady s tím. A vím, že firma Hiwatt, nebo potažmo dříve Sound City, tak ty na to šli úplně hulvácky, řekli, no tak když my máme tu uzavřený bedny, což jsou skoro vlastně maršály, jenom z tlustí překližky, tak vzali vykružovák a vykroužili tam 4 díry vlastně. Jo. No a ono to opravdu jako pomohlo, protože charakter vlastně, nebo rozdíl mezi těmi třema ozvučnicama je ta polootevřená, ta kombová jakoby verze pro ty jazzmeny, bluesmeny, tak ta je vlastně hodně vejšek, krásný středy, rozpadaný basy, křupavý zvuk, až trošku rozpadající se zkreslení. Klasická uzavřená bedna, hodně tight zvuk, pevný, hodně fokusovaný, ale je hodně směrová. Jo, klasická marshallská bedna. Zavřená. Ozvučnice je hodně jakoby rychlá, dynamická, trošku méně vejšek má, ale je zase podporuje středy, jako a šťavnatá, jako a opravdu jde do to. A když to ty basreflexový, ty jsou něco mezi tím, protože ta pevnost v těch basech je zhruba podobná jako u ty uzavřený ozvučnice a zase záleží, jak to naladíš, jak máš konstrukci, jaký máš poměr stran, výška, šířka, hloubka a tak dále, jaký materiál, kde co použiješ, to je to trošku složitější, ale zhruba, když vezmu tu portovanou bednu, tak ta má o něco více výšek, protože to funguje jako polootevřená, ale ten zvuk jde dopředu, takže ty vyšší frekvence se mají jak dostat ven i z toho vnitřku té ozvučnice. A zároveň s tím vyjdou i vlastně ty větší basy, tím pádem je taková vzdušnější otevřenější a šťavnější a není tolik směrová. Což zase někomu může vyhovovat, někomu ne. Jo. Takže opravdu záleží na to, co hraješ, co to očekáváš a vlastně podle toho prostě vlastně člověk... Ladíš, jo, i kapela, že jo, prostě taky nějaký spektrum má, tak to se... No. A to se možná podíváme v nějakém videu, že uděláme třeba jako, jak si vybrat vlastně kytarový box. Že určitě. Tak, no. No a pak se dostáváme samozřejmě do dnešní doby, kdy vlastně ty bedny vlastně od těch 70. let se moc jako nezměnily, jo. Vlastně kopírují se ty technologie. Ať se podíváš, jako, kdo měl signifikantně jako rozdíly jako v ozvučnicích, tak to byla opravdu třeba firma Orange. Jo, firma Orange, protože Marshall ten stavil ty bedny víc jakoby na výšku, že byly jako spíš vyšší a užší. A s tím se pojí právě to, že ta bedna je víc středovější a má trošku více výšek. A je to zase tím daný, v jaký poloze to posloucháš, protože ty repráky jsou směrový a firma Orange je dělala spíš na šířku. Jo, takže ti přišli trošku víc basovější. A kvůli tomu právě oni se zase nechávali vyrábět svoje repráky, protože jim to přišlo moc basový. Tak vintage 30-ky dneska teda používají normální činy, obyčejný, už taky šetřej, ale vím, že do nějakého 90. roku, nebo no, do 90. let se nechávali vyrábět vlastní repráky, jak ty staré půlzoniky, greenbacky, vím, že tam používali i fejny, Orange jeden čas. Tak ale si vyráběli vlastní ty 30-ky vlastně do půlky 90. let a ty měli neuvěřitelně skřívý výšky. Jasně. Až jako nepříjemný. A to bylo daný tím, že ta firma Orange, jakož to byli Briti a Briti celkově, nebo jako Briti, to byli Marshall, že jo, to je jedno. Ten Marshall byl prostě uší a jakoby méně hlubší. Hubenější bedny. Marshall byl hubenější a Orange měl vlastně opravdu trošku tučnější. Za prvý 18 mm překližka, totální jakoby durable construction. Bedna víc do šířky, rovná ozvučnice, 4 reproduktory a byla to vlastně taková předzvěst toho tý oversized jakoby bedny, která se vlastně začala pak používat. Protože bylo tam nějaký zlatý pravidlo, reference bylo Marshall, tam měl nějakou litráž, plus minus 5 litrů, jako každý se s tím tak různě hrál. A vlastně až Hiwatt, Sound City, Orange a vím, že i VEM svýho času, tak dělali pokusy vlastně s předimenzovanýma bednama, což zase vlastně udělalo trošku to, že ten zvuk, ta bedna dostala mnohem víc basů a zároveň se trošku přibližovali k těm, jakoby, protože ty repráky nebyly tak silný, takže když si tu ozvučnici nafouknul,
tak ty repráky trošku se dostávaly zase do toho tweedového zvuku. Přitom měli dost basu, měli pevnost, všechno, ale trošku si je dokázal i jakoby přehltit, že trošku jako víc nakreslovali. Jo, takže tam bylo opravdu spoustu, já furt používám angličtinu, jsem mluvil dlouho v zahraničí, movementů prostě v té historii. Tak a co je třeba ještě zajímavé, co bych zmínil, že vlastně většina těch beden vlastně i do dneška se používá s montováním repráků ze zadu. To je pravda, vlastně ten front, jak to říká? Front a reloaded jakoby speakers. Jo. A je to daný tím, že vlastně veškeré konstrukce jsou dneska dělané tak, že pár firm dělá jako i my třeba prostě cinkovanou konstrukci na ozuby korpusu a přední a zadní deska je vlastně našroubovaná šroubama na rámečkách. Mm-hmm. Jo, a pro ně bylo nejjednodušší odšroubovat prostě zadní desku a namontovat speakery ze zadu. A je to vlastně, má to výhodu a nevýhodu. Já osobně třeba mám radši front-loaded speakers, protože ty nejsou tak směrový a jsou takový jako víc přítomný. A když si odejdu od bedny, furt jakoby slyším docela dost konkrétně a ten tón se mi tolik nemění. Mm-hmm. Když to uvnitř, když ji namontuju, tak tam už máš tu tložku toho materiálu a ta ti trošku Že to je zapuštěnější. Je to zapuštěnější a už tam máš ten rantl, který ti už usměrní ten zvuk. Mm-hmm. Je to sice třeba ten centimetr nebo skoro dva, ale už ti to vytváří určitý tubus a říká se, že to prostě rozrezonovává tu ozvučnici úplně jinak, protože vlastně záleží, jestli ty pouštíš ty čelní vlny jakoby ze zadu, anebo ty zadní ze zadu. Jako, no, že se jako odečítají ty frekvence a tak dále. Je to zase trošku taková jako možná jako až úplná alchymie, ale upřímně je tam opravdu rozdíl, když namontuješ repráky ze zadu, tak máš takový klasičtější marshallský uječený zvuk, víc jakoby přítomný, ale hodně směrovej. Je to víc jakoby náchylný třeba na snímání reprákem. Teda mikrákem. A když namontuješ to zepředu, tak právě to funguje přesně obráceně, že opravdu máš ten konus, ti umožní reflektovat vlastně ty vlny do toho úhlu. To znamená, že ta bedna ztrácí směrovost a zároveň má podle mýho zatím testování mnohem větší dynamiku. Mm-hmm. Jo? Takže to jsou třeba tady ty rozdíly. Další technologický téma. A pak samozřejmě ještě možná ty vlastně že se hodně se pracovalo, nebo jsou různý materiály ty tkaniny toho grilu, že jo, různý síťky a různý tyhle no, věci. To asi taky není úplně jako bez to, efektu. Upřímně řečeno, dřív se to neřešilo, dřív se to řešilo jen kvůli tomu, aby se ten reprák neprotrhnul. Ochrana, že jo, no, ochrana repráku, natáhlo se to a vlastně brali se různý vlastně materiály a vzory, jenom aby to pěkně vypadalo. Jasně, no. No, ale ono se zjistilo, že samozřejmě ten reprák prochází nějakou tkaninou a podle druhu materiálu té tkaniny, podle hustoty vlastně té tkaniny a vzoru té tkaniny a použitého materiálu se dá vlastně dobře jakoby ladit i ten výsledný zvuk sejmutý. Takže klasicky Fender třeba používal tkaniny, ve kterých byla příměs prostě kovových vláken, kovový vlny, jakoby struny. Jo, takže si dokážeš představit při nějakých prostě středovějších nebo vyšších frekvencích se ty struny rozvibrou, lehoučce samozřejmě jsou tlumeny těma ostatníma nylonovýma vláknama třeba, který oni používají. Takže to nedostane takový výšky, jaký to má, ale říká se, že jsou hodně průzvučný, jsou vlastně hodně tenoučký Fender tkaniny a mají v sobě, můžete si všimnout, nějaký stříbrný drátečky. A říká se, že to vlastně podporuje jako vyšší spektrum. Ne moc, ale ten rozdíl tam opravdu je. Zase třeba Orange, ten používal vlastně papírové ruličky, to představte si, vezmete noviny, uděláte si z nich malinký ruličky, naimpregnujete. Takový provázky. Tak vypadá to jak provázek, přesně tak, ale je to papír. A vlastně naimpregnovaný papír, zalakovaný a z něj se udělá dlouhá role a oni si pletou jako ratanový vzor. A ten je zase takový homogenní a on ten papír časem se jako roztřepí, takže on funguje jako tlumení. On funguje jako, když si doma postavíte nějaký absorber nebo něco, nebo jako basovou past, tak vlastně on vám tlumí vyšší frekvence, od ty, nejvíc to je účinný na výšky. Takže zase, Orange
měl extrémně věškový reprák a už je to štvalo tím, že to bylo na šířku, přidali tomu tady ten grill a ten jim ubral ty hnusné věšky. Filtr vlastně. Takový vlastně jako poslední filtr, kterým vlastně se ovlivnil ten zvuk. Mesa bugí ta používá naprosto vlastně, na začátku měli bavlněný, ale ty se jim časem vytahovali, takže dneska používají plnou syntetiku, plný vlákna vlastně, takže ty se snaží mít co nejneutrálnější zvuk. A taky že mesa měli i ty kovový mřížky, ne? To bylo, ano, to bylo u prvních mest, ty vlastně šli tím, že jenom ochráníme reprák a nechceme tam mít vůbec nic, takže tam měli takový díry, ty kosočtverce a vlastně jenom plech. Industriál. No a to bylo jako, zase to znělo jinak, ten kov, když se rozrezonuje, tak má taky trošku jiný. Přimíchá se k tomu něco, jasně. Přesně tak. No a pak byly samozřejmě kytaristi, kteří to sundovali úplně, a to byl třeba ten Van Halen, že jo? No jasně, no. Asi ne úplně vždycky, ale prostě... No, na pár koncertech, jo. Určitě to nějaký vliv mělo, no. Určitě, ale jo. Ale tak tady se bavíme o nějakým jako pár procentech, že jo. Ale je to součást zvuku, takže určitě, je dobrý to zmínit, no. No a pak samozřejmě v těch kytarových konstrukcích se dostáváme už tak daleko, že vlastně já jsem jako zrovna tady tím tématem, já jsem strávil docela spoustu času a jako načetl jsem o tom dost a zkoušel jsem si vlastně různý pokusy a vlastně mě nejlíp vlastně vyšlo, říkám, někdo, kdo hraje jazz třeba nebo kdo hraje blues, tak nikdy neocení zvuk třeba Mesa Boogie Bedny, jako jo. No jasný, tak to jsou ty styly, že jo, vlastně chceš docílit nějakého zvuku, dejme tomu a la starý kapely, tak přesně vlastně tak. Nějaká moderní bedna vůbec nemá šanci to reprodukovat. Přesně tak, takže... no. A vliv na to má uchycení přední a zadní desky, člověče. Tohle to jsem jako zjistil, že to, jak je uchycená přední a zadní deska, jak vůči sobě, tak i do té celkové jako, konstrukce té bedny, to rámu, tak jako. To vlastně, ty šroubované konstrukce mají spíš svoje specifikum, to je jako s krkem. Kytarový krk, přesně. Máš krk se šroubama, ten je takový, jako, řekneš si, že jakoby atakovej, ale něco mu jako chybí, kdežto průběžný krk, jakoby, ať lepený, anebo průběžný krk, tak ten má jakoby víc jakoby medovější, jakoby víc basovější zvuk a je to takový víc to jakoby rezonuje. Jo, že ty šrouby jakoby ti ubírají, protože si představ, že vlastně, když se dotýká dvě plochy, tak ty, když rozvibruješ jednu tu desku a ta druhá je na ní úplně, tak rozvibrováš i tu druhou. Když ji spojíš jenom šroubem, tak ona se jako dotýká, ale jenom na strašně malý části té plochy. Tím pádem ten přenos té vibrace není tak velký, proto ti si řekneš, jo, to je vlastně, tam jsou ty vejšky, tam jsou ty středy, ale nemá to takový jako ten pevný bas, třeba, že se ti může stát, že si trošku rozklepe ten zvuk, proto tam dávali třeba právě ty trny do prostřed a tak dále, různě to jako vystužovali. No a já sám jsem vlastně zjistil časem, že prostě jsem se inspiroval trošku v high-end hi-fi, prostě, že jsem trošku šel do extrému, že budu stavit kytarovou bednu jako high-end hi-fi bednu prostě za 2 miliony. A takže prostě grafitové pasty, drážky a všechno jako jeden monolit, že to hraje prostě nejlíp, jo. Protože tam je prostě opravdu všechno. Když tam opravdu nemáš téměř žádný spoj, že to, vlastně, že to je jako jeden, ztráty, že jo? Jako... Přesně tak, když je to kompaktní, jako jeden celistvý organismus, tak to je prostě, to je za mě prostě nejvíc. Samozřejmě nesedí to na každý styl bedny, proto je důležitý opravdu se vždycky zjistit, co máte rádi jako a co hledáte. A podle jako, toho si vybrat, no, to je jasný. No. Ale tak na výběr máme, to je důležitý. Přesně tak, no. Ještě jako si vybavuj, že byly i různý jako... vlastně potahový materiály, že někdo to měl v nějakém kožence nebo tolexu. Nebo v kuberci. Ani nevím v čem, no, jako, tak většinou je to nějaká ochrana toho dřeva. No jasně, no. Tak samozřejmě jakoby koženka se používá naprosto standardně a používala se vždycky. Byla to první jakoby, ten nápad, byl to hlavně ochránit tu bednu, aby se nepoškodila a tak dále. Já osobně třeba tu koženku jako nemám moc rád, protože já mám takovou filozofii, že prostě nech to dřevo rezonovat a nějak ho netlum, jo? Protože koženka, co je to, má na sobě nějaký filc, že jo? Na tom je vlastně ta kůže, sice to není pravá kůže, ale nějaká koženka, a už to funguje jako nějaký tlumič. Mm-hmm. Jo? A já chci, nech to dřevo znít, jo? A teď na to placneš koženku, zatlumíš to, ano, ono ti to zatlumí určitý vibrace, ale přijdeš o určitý frekvence, o určitý vyšší frekvence, třeba, který mě osobně se líbí. Takže za mě jako koženka rozhodně není špatně, používá se. Ale já osobně ji nemusím. Vliv to má. Vliv to rozhodně má. A
myslím si, že to je jako... Pár firem to vlastně dělá čistě, dělá, no. Že dřevěný a i v tom vlastně, v tom jako, jak to říct, jako v tom high-endu, no, jako vlastně, v tom studiovém. V tom butiku, jakoby. Nemyslím kytarový bedny, no, ale v, jako v no, vlastně. Studiový, tak to je vlastně běžný, že se taky... Je jako, to vlastně úplně čistý dřevo a lakovaný. Řeší se to hodně, no. Jako, takže... Přesně tak, no. A co třeba bych ještě zmínil, hrozně důležitý je třeba i materiál. Hodně se experimentuje, vlastně existuje. Jo, pravda, jestli dřevo není asi jediný materiál, z kterého se zkoušeli dělat kytarový bedny, nebo potažmo kytarový Přesně bedny. Tak, no. Za prvý překliška, pak se hodně, v té historii hodně se šetřilo, jak se používaly různý MDFky, dřevotřísky, to bohužel prostě moc nehrálo. Vím, že Marshall třeba 20 let vyráběl z dřevotřísky jako bedny, jo, a to, ale jim se to strašně líbilo a bylo to vlastně klasický OSBčko, jako, když to řeknu blbě. A to nebyla úplně dobrá cesta, protože právě tam se ztrácely ty basy. Tak pak některý buktikový začali experimentovat s drahýma dřevinama typu javor, mahagony, prostě různý ořechy a tak dále. Samozřejmě tomu odpovídala cena a dneška se jako tady ty firmy jakoby dají najít, prostě, nebo jich spousta. Ale prostě samozřejmě to je docela nákladná věc a vím, že byly právě experimenty, že se dělali kovový bedny, odlejvaný vlastně i litinový bedny, dělali se hliníkový bedny. Dokonce vím, že v jednom studiu v Kalifornii, já jsem zapomněl jméno toho studia, tak tam měl týpek, měl kytarovou bednu ze žuly, měl vytesanou kamennou bednu a měl asi 300 kg prostě. Ale těch experimentů bylo mraky, ale bohužel to bylo tak nepraktický a tak extrémně cenově náročný. Že vlastně... Jak by řekl Jára Cimrman, průkopníci slepých uliček. Ano, průkopníci slepých uliček, přesně tak. Nikdo to vyzkoušet musel, jasně. Takže jako těch pokusů bylo dost. Vím, že třeba teď existuje firma, jedna italská, která se zabývá jakoby kompozitníma materiálama, vyrábějí karbonové bedny. Mm-hmm. Sám jsem měl možnost je slyšet, jsou neuvěřitelně lehký, je to parádní, že vlastně jako odlehčili tu konstrukci, ale za mě ten karbon je trošku, jako cítím tam nějaký jakoby plast, nebo jakoby, prostě dřevo je dřevo za mě, jo. Takže prostě ty bedny se vlastně od té doby moc nezměnily, ale je spousta vlastně průkopníků, kteří v tom snaží jakoby najít nějakou... A asi hodně už jako se jde spíš, jestli to jakoby dotahuje v nějakých detailech. Přesně, že? Tak. Jako, no. Jako, už se to posouvá o procentička. Řeší se praktičnost, řeší se vlastně... Dneska každý řeší cenu a váhu, to je cenu jasný. A váhu. Cenu a váhu. Zvuk až na třetím místě. Přesně tak, přesně tak. A přitom je to vlastně za mě hrozně důležitý článek vlastně celého kytarového zvuku. To je, že můžeš mít levnou kytaru, levný desilovač, ale když máš pořádnou bednu, tak máš zvuk prostě... Tak jako bedna, reprák, 30, 40, 50% zvuku. No. Určitě. A ještě mi napadá jako specialitka. Vím, že v poslední době na Tomanu se to dá koupit. Existuje pár firem, co vlastně vyrábějí takový přídavný difuzery. Nevím, jestli jsi to viděl. To je vlastně takový zajímavý jakoby příslušenství k bednám. Takový trojúhelníky se skosenýma hranama. Jo, jakoby že směr mění to směr. Ono je to pod určitým úhlem, to zasuneš vlastně pod bednu a on je tvarovaný přesně podle toho, jak se ti vlastně rozšiřují ty zvukové vlny z toho repráku. A oni dokážou zpřítomnit ten zvuk vlastně všude. Že ta bedna, která je vlastně, má třeba repráky montovaný zezadu, je dost směrová a ty seš na pohodu, lítáš tam. Namontuješ tuhletu věc a slyšíš ten kytarový zvuk úplně všude s tém, skoro stejně. A samozřejmě ono je to i to, že jakoby třeba máš tu bednu jako na zemi, tak ti míří víc do nohou. Přesně a tím se to dostane jako nahoru vlastně k těm uším, jo? Tak. My vlastně podobný princip používáme vlastně u naší 1.12 bedny Moka. Tam máme vlastně Bass Reflex, který ale máme zkosený, máme tomu udělat nějakou úrampu. Ono to teda nefunguje úplně stejně, protože používáme právě ty minusové vlny, které jdou z té odzvučnice. Takže jakoby ty hlubší středy trošku směřujeme jakoby do úrovně uší, takže jako lehce se tomu blížíme, ale není to úplně dokonalý, ale musím říct, že to hodně pomohlo. Tohle jsou dobrý. Posměrování. Jakoby, a to je vůbec jako téma, jako jak si postavit bednu, aby na pódiu, že aby jako jak hrála. A to bys mohl udělat možná na to jakoby video. To mi přijde celkem jako dobrý téma. Jakože, vím, že když to postavíš na nějaký materiál, se to všechno mění, dáš to pryč, zmiznou basy a takovýhle věci. To je dobrý. Ale ještě mě jenom napadlo, jak jsi mluvil o těch různých materiálech. Vy vlastně jste nedávno udělali nějakou bednu, která má místo 10 kg 2 kg. No, prosím tě, tak to je takový nápad, který mi napadl
vždycky na toaletě, jak u mě bývá. A to je prosím tě, to je, já to prostě ještě furt nechci jako prozrazovat, protože to je taková kravina, jako, že opravdu, no prostě dokázali jsme udělat opravdu asi, nebudu říkat, že nejlehčí bednu asi na světě, asi ne, ale asi vlastně jsem lehčí bednu ještě neviděl, protože s neolivovým reprákem ta bedna je docela velká, 1,12, váží 9 kilo, musím říct, že hraje parádně, jako, že má parádní odezvu na všechny různý styly a ten materiál není úplně organický, jako, jo, když to řeknu takhle. Kombinace materiálu. Opravdu. Ale má dřevěný vzhled, že jo? Vlastně. Ona je dřevěná, ale uvnitř je trošku něco jiného. Aby to bylo odlehčený, přesně tak. A zároveň to něco, jsem si myslel, že nikdy nemůže fungovat. A funguje to zároveň jako absorber a jako rušič vlastně těch nepříjemných frekvencí a toho stoja, toho vlnění, který vlastně uvnitř té bedny dochází. A vlastně ten neduch těch tweedových starých beden, který měli tu 10 mm přízemičku, že se vlastně rozklepávali a už při těch basech už to nedávali, že se skoro rozpadly, tak vlastně tady u té bedny skoro jako nevzniká. Jo? Takže musím říct, že jako to byl takový... Vlastně takový bláznivý nápad, který... Bláznivý nápad, který říká, to prostě nemůže jiný fungovat. Prostě. Ale zkusíme to. No tak zkusíme to, přesně tak. Takže jako to musím říct, že jako to mě docela pobavilo a musím říct, že jako spousta lidí to začalo jako kupovat, protože přeci jenom tu váhu řeší každý. To je zásadní. A tak vlastně ty si říkal, že to je jako jedno dvanáctková velká bedna. Máme jedno dvanáctky, nebo dvou dvanáctky, ty budeme dělat ještě dvanáctku. A řekněme, ta jedno dvanáctka, jakože ekvivalent v čistě klasickým dřevěným, třeba by vážil kolik? Jako? No třeba 20 kilo. A tohle má 9. No. To je už... No jasně, no. A zvukově jako je to? Zvukově je to srovnatelný s naprostou konkurencí, jako třeba Orange, Marshall, Mesa Boogie. Prostě. Není to prostě nějaký jako kompromis v určitý váze? Říkám, zase záleží na člověku, co hraje, tak jako my jsme trošku jako jiný druh obchodu, my jsme Marshall nebo Mesa, jsme opravdu jakoby, snažíme se být nějaký custom shop, takže opravdu já ten zvuk jako ladím na míru těm lidem, že se vždycky zeptám, na co hraje, co by si od toho očekával a jestli řekne, hele, hodně hraju, potřebuji prostě vzít bednu, jít do tramvaje prostě a nechci něco tát, něco těžkého, abych se s tím tál po schodech, tak rozumě tady to jako doporučuji. No. Prostě jako takže taky jste si zkusili experiment a furt zrovna vám vyšlo. Furt experimentujeme, pokus omyl. Jo. No, prostě hraje nezlobí. Přesně tak. Tak ty jo. Téma kytarek beden na trošku jako historie a nějaké jako vlastně co kam se to dostalo. Bylo takový divoký, ale tak trošičku, jo, jakoby, tak aby jsme věděli, co přehled, tak se... co zhruba se jako děje, no. A když nevíte, jak mi dovolejte. Tak jo. Tak díky. Já ti taky děkuju, kámo. A vidíme se u dalšího videa, protože s Romanem tady ještě máme asi 2 hodinky, tak ještě něco natočíme. Máme tady ještě pár flašek vína, takže se čujeme hlubu povídat. Tak kytarám zdar a na závěr možná, jestli se chcete podívat na Coffee Audio, tak webové stránky a tak. Moje nějaké kontakty taky můžete najít. Pokud někdo chcete třeba podpořit kytarou zbrojnici i finančně, tak to taky můžete. Můžete to být cokoliv. Jako v podstatě si dělejte, co chcete. Že? Tak. Mějte se krásně. Čau, ahoj. Zdraví vás kapitán Spock.